Hey, Lolo. Right, so s tímhletím na tlamě. Apology, s tímhletím na ústech. A podobně. Čistá snav a manlu. Mana regeneration, held intelligence. Paladin resistance, intelligence 6. Co ona zoufale potřebuje lightning regeneration, mana regeneration. Lots of mana regeneration. This is definitely happening with her. Stink. Vy dva. Asi ještě, si myslím, že ještě nebude mít. Mohl by mít nový. Hila dvojku by mohl mít, co? Hila dvojku by skutku mohl mít. Ow. Máme tu Boreliozový příspěvek, vole. Obvykle, au. Jako, nevím, kolik je tam, se to nahrává teda. For which apologies possibly. Tak nevím, k čemu tady dneska budu, protože s tím spunkem to pokračuje tak, jak to jede, vole. A to je prostě dende, takže to je chod. Mana regeneration mana, hele, někomu to dej, prosím tě. Mana regeneration mana, zbal si to někam. Tady na, apparently tady na 15 health. Prosím tě, a... Au. Yeah, thanks Borelioza, vole, to je, vole. Tak dendy. Zopak, jo, zopak do shopu. Myslím si. Zopak do shopu. 44. 26. Na věci to rozmyslí se, vole. Je to 44. Combat Magic 18, to myslím nechceš, že? Co to sakra? No to je pro válečníka. 40, restore 2 per hit. Tady 41, je tam nějaká síla. Dáme tam toho heala, ne? Dáme tam toho heala. Au, tady 39. No, tomhle to se nedá streamovat. Tak představme si, že jsme si pustili ten starý yoga stream s tím yoga dýchaním. Budeme čistit tělo od sraček. Protože s tímhletím za krkem se fakt nedá streamovat, jako to. To je ridiculous, apologies. Tlačítko, thank you, right back. Left back, somewhere back, anyway, as usual. Now would you look at the bad boy? Here. Kolega Xavier Strail. Boots from Olimar Spainset. Armor 4. Armor 15. Pyrex 30, 3% magic damage, 4 max strange damage. Hm. It's gonna have to be happening, I think. Everyone else is okay. Over. No, tak na to trochu koukám. Vidíme, no. Lightning resistance, physical damage reflected to enemy. Ty zdala vešky Romanu. Lol. No. Hele, asi ne, ještě asi pokračuje dýchací jogová přestávka. To tady chvíli běželo, jakž takž. Výhrada mám. Já s tím se musím počítat. Plesk. Pauza. Dramatická. Kuřácká přestávka zouvíš.
No tak nevím, to byla menší zdravotní přestávka. Jak dlouho to vydrží, co se bude dít, co těžko říct, asi to bylo dost. Takže tady 8, 10 řekl mi, že fakt je to NMS probably loot. Jo, jakože to jsou těžce nízko levelové itemy, takže to bude poznat. A já se strašně chytám na ten combat magic damage, že jo, takže takhle mana steel kurňa, tak jako dá se. Koupili jsme nějaký nesmysl strašný, takže máme 5-2. Myslím tobě, že jo. Physical damage reflected a tak dál. Ale sedět máme teda tady. Tak tady trošku bordel tu trošku je. To nebylo ničem magic, to bylo ranged. A vůbec to celé bylo takové jakési 10 fire resistance. A normálně, zakousnout se do roletalova pansátu. Takže 37. 31.36. 32.60, jo, 31.36 je prostě ridiculous, ale no, je to tam. Se nedá. Anyway, první věc první. Nazdar. První věc první. Minule jsme doběhli, ještě se všude ještě pozavírané. Ještě pozavírané a... Který z vás je kerej? Arcanist Agrant. Apologies, everyone. Sweelard, Melonaman. Yeah. While the tragedy of so many lost lives will never be lessened, the least we can do is fight back and prevent this from happening again. My reagents will give you a chance, at least. Bring them to Enchanter Kaelin to improve your equipment. Such as... A kurva. Jedna... Dva... Tři... Čtyři... Pět... Šest... Sedm... Šest intelligence... Sedm... Osm... Devět... Deset... 11, 12, 13, 14, 118, 588, to je taky random, vypadá dost random, no. Random, quite random, co tam děláš? Dehydruje a healuje. Ona actually dehydruje a healuje, takže za 13 mana možná se mu bude hodit. 14 Eye Resistance je random. Vždycky máš všude 10 v podstatě většinou. Pokud to nejsou ty melee range, to tak čau. Pokud to nejsou ty melee range, ještě nějaké kramy někde. Persistence heals, že ano. Tady je všude mana regeneration. Fire resistance health. Co tam máš? Dva armory dexterity 19, 161 například. 10 letní resistance 1 dexterity, 10 fire resistance, lol, 19, 46 a 54. Hej, takže tady je těžký ten letén. S těma botama, jo, co máš ty vole v partě driádu a to jsme ještě ani neviděli její botník, vole. Já si představit ještě jako, jo, položíš, to jsme prostě neviděli, no. 12 a 15, randomly generated like this, no tak se kvůli... Lovely bonkers. Teda jako strength, vole.
Strength znamená health? Strength znamená 4 health nahoru. Toto. Tak to je výborné, to dáš přestavku zdravotním, vole, přeskočí ti přestavka kuřácká, ne? Hele, viděl jsem se, jak tam žvíkám. To nebylo dobré, to se omlouvám. To nebylo dobré. To tam nemělo být tak úplně slyšet. This is the thing that needs to be there, because stupid reasons. Nevím, nějaký 118 a... problém s botama tady máme. Zdravotní přestavka by klidně mohla pokračovat, jo. Nicméně problém s botama, já to pauznu. Au. Boreliozovej, já nemám mozek, jako, já nemám spánek. Máš mozek sežraný borelkou, tyjo, ještě tady brain damage z toho, tady brain damage z toho, ty vole. A... jaj. Znamenitá situace, jakože. Učit se vůbec jako rozvíjet randomní témata během streamování, to je záležitost, o kterou se začneš pokoušet a okamžitě po tobě skočí ta borelioza a začne ti tam vyšilovat tu horečku. Anyway, tohle je strašná věc. Ale no, tohle jsem tam taky viděl, to je hodně špatný, to zkusím fakt už pamatovat, že nemám dělat, ale trošku zpětné vazby na ten stream. Jinak, no, nedá se to. Nedá se to, člověk v podstatě potřebuje nějakého streamera, aby se tam něco dělo. Já v podstatě furt něco dělám, jako buď jsem na kuřací přestavce, nebo mě bolí hlava, vole. Protože dýchám, vole, to svině herxuje, nebo nedýchám a žere mi to mozek aktivně, takže to je prostě dendy, vole. Ještě tam jedna věc, kterou bych měl dělat. Přestavky, na to jsem ještě ani nezačal přemýšlet, že budu nějak organizovat tady do toho. Co se teďka děje? Čili ten čas dendy, jinak ten zbytek se jako děje. Jo, jako nedá se to, jakmile prostě nesedíš v té oze, tak bude zažere mozek, ještě co máš byliny, ty vole, procedura. Cvičení další. Takže postavíš se, já nevím, postavíš se na hlavu, taky není špatně, postavíš se na ramena. Pokud můžeš, jsem bych řekl, že z toho se hůř padá. A je to lepší. A ještě měchy, no. Měchový dech, vole, měchová pranéma. To je brutus, to si vygooglujte, lidi. Fuj, au, ok. Bolí mě za krkem borelioza a chce se mi na kuřeckou přestávku, ale co neděláš? Pojď mi pauznout video, let's see what happens. Jo, to se mi všechno chce a co potřebuju, to je spát, vole, a to není absolutně možný, jako než je byl zjet ridiculous jak svině zas. Byl výborný, anyway. Jo, a možná neúplná novinka, zaznamenal jsem, že je možné tady mistra hvízděla, pískala, který občas zaznamená přítomnost na streamu, což je naprosto geniální, že tam prostě něco piští, jo, jak takový ty starý varní konvice v pozadí toho streamu, a to je actually ne tak úplně konvice varná, ale je to konvice na čaj. Respektive termoska, což je naprosto geniální, ono prostě takhle. Jo, víš, jak to funguje. Nakumuluje se ti vlastně horko, vlhkost. A najednou máš prostě tady pištilo. Jo, polož, jestli to mě nepištil. Anyway, brain damage stream pokračuje veselé. So, elementy. Elementy byly elementalizovány a toto je teda zajímavý postup, to jsem teda k čemu taky streamování povede. Anyway, pauzovat tohleto je takový, měl bych se v té hře, že jo. Pauzovat tohleto je takový toto. A jakože ještě s těma sluchátkama
Dobrej, věš si uložit ten problém s botama, prosím tě. My jsme koupili, co jsme koupili. Průser je v tom, že počkej, teleportér je čas tamhle. Tři. Budem zmiňovat taky věci, jako je botník. Botník tohohle charakteru. Tak, tady, počkej. OK, tak to se nezdá. Zdá se, že... OK. Kurzor je téměř zcela blok. Ty vole. To bylo zajímavé. OK, rozlišení těch monitorů je nějaké... Má být honest. Rozlišení těch monitorů je nějaké... No. 11. 11. Lol. 11, tady mají dost hodit pout. Jo, jakože s tímhle množstvím spánku se absolutně nedá streamovat. Nebo absolutně od té hlavy se nedá nic čekat. Nebo aspoň co se týče pokusu o český stream. Než ono tohle ty nahrávání, čili ono tohle ty nahrávání. Skákat zpátky. Alt tabnusy. Tak jo. Nádech, vej. Alt tab. Asi tak sem. Kliknutí vedle. Takhle a všeli podobně. Možná dneska moc ne.